Ježiš, to je moc, tady. Kurva, to je škoda. Po zemi. A běž, Daline! Hezký, běž! Hele, hele! Ježišmarja. Hezký, Peťo, výborně! Dobře, Jardo. Pojď ještě. Dobře, nahoru, pojď. Jo. Tak krásný centr. Ja! No, to je ono! Ale houby! Co kecáš? Pojď! Pojď! No, konečně. Tak, výborně, hezký. Jedeme, hoši, jedeme ještě.